Takže se nacházíme v Side, ve starém městě, které bylo vybudováno ve 14. století. A tady vidíme, že pod náma jsou trosky. A udělali tady chodník ze skla. Kde? Ty jo. Takže tady se chodí po skle. Jako jsem nervózní, ale aby nám Jo. Tady je staré město. Vidíte, tady byl dřív chrám, který byl zbořený, a aby zanechali pozůstatky toho chrámu, tak takhle normálně udělali chodník ze skla a postavili to na tom. Normálně udělali nad těma troskama vlastně, tak udělali cestu. Tady to jde vidět. Dobře. Doufám, žehnej všem. Anti žehnej, sestro. Tady vidíte. Tady jsou trosky. A oni na to postavili chodník ze skla, po kterým normálně se tady lidi prochází, a pod náma jsou trosky chrámu. Je to nebezpečný potom chodit. No. Nádhera. Nádhera. No, bál jsem se na to stoupnout. Ještě když tady je hodně lidí, jsem z toho nervózní. Vidíte, lidi chodí potom radši. No, je to velice zajímavý. Ahoj Bohuš ti žehnej. Chtěli ponechat takhle, víš, památku starého chrámu, tak to vyřešili takhle, no. Velice zajímavý, člověče. No. Tady je náš grup. No. Aj. Tamhle máme Antik, staré město, taky. Tady bylo vybudované, ale rozbilo se, bylo vlastně zdemolované.
ale přijdeme sem určitě ještě za dne to natočit. Ve dne sem půjdeme, aby to bylo dobře vidět, protože už je tma. Dneska jsme relaxovali, de facto vlastně den odpočinutí, tak jsme relaxovali. Hi, Cam. You're right. Yeah, we are in Side, in Turkey. It's a very nice place. It's an antique. No a teďka jdeme tady tou promenádou, bychom se měli přiblížit až na pláž, až k moři bychom měli přijít. Tady noční život. Yes, it's very warm. Today about 35 degrees. Bekliyoruz, Erkan'ı bekliyoruz. Ahoj, Malvinko. Burada yeni bir tezgahlar aldım ben. Už za chvíli jste tady. Taky. Zítra nebo kdy? No. Krám vedle krámu. Jo. Už zítra. Dobrý. Tak mějte bezpečnou cestu, až vás Pán ochraňuje. Thank you very much, Cam. Ale tak Der hat wieder aus nicht geschlafen. Jo, vyřídím, ok, díky moc. Malvinka pozdravuje, zítra jsou tady. Jo, Malvino, přijď. Ahoj Martine, tady máš tátu. Jo. Tady máš švagra. Tady máš sestru. Tady Kevínek.
Spokojný kupci tady. No. Dominika Kamanu. Hele. Hele. Škoda, nevidím, jestli se nekouká Michal. Ale Michal má tady, pastor tady má šavármu. Našel ji. Nechce William šavarmu? Malé znamené. Kolik tak vypadá to? Už jste přidali, už se vysílá. Nikolás, hello Nikolás. Ahoj Darinko. Ahoj, Bůh ti žehnej. To je baráček. Vallahi gel derseniz gelirim. Ama git derseniz de giderim. Anladın mı? Anladın mı? Ama bize Tenhle v Londýně mít. Ty jo, to jo. Wow. Pro mě. 800-900 tisíc Londýně. To asi byl nějaký Švéd, co dělal boty. Asi jo. Jo? Ha? Jo? A to pánka. Tady prodával boty, no. Jo. Kolik to tady stojí? Tohle to, jak je teď tady, tak 600 nebo 700 tisíc liber. Jo. Tohle to, no. Ty jo. Já mluvil už o tady. Jsou moc drahý tady všude. Ty jo. Ty biznisový, co jsou Jo. na prodej. Ne baráky. Aha. Tyhle ty obchody. Jo. Ty prděl. Moc jsou drahý. Tak tady ty vydělají hodně. Jo. To je to. Se jim to vrátí za jednu sezónu, možná za dvě. Ha. Jsme tady, Darinko, na 7 dní, 7 nocí, no. Cup 3 euro. 3 euro is 50 lira also. A Maruška? Maruška, kde je? Tady. Şöyle bir durumda var. Vodu. Darinko, nevím, kolik by si zaplatila, hele. To záleží na tobě. Je tady plno hotelů a v každém hotelu jsou úplně různé ceny podle toho, jak si to objednáš. Víš co, na jak dlouho, záleží fakt na tom hodně. Jestli s cestovkou nebo online, prostě. Nevím, individuální, hele.
takže nedokážu ti říct, kolik by si zaplatila. Musíš si zjistit na internetu nebo zajít do cestovní kanceláře. My jsme sem přiletěli z cestovní kanceláří TUI Thomson. Jsme byli a tam jsme si to objednali. Tak nevím. Jsi zaplatila? Prague. I have a very good friend from Prague. He is Prague big soldier. Soldier. Yarek, Iva, all from Prague. My good friend. Nemají vodu. OK, takže pokračujeme dál. Děti si osvěžili, dali si tady ledovou tříšť a jdeme dál. Hele, ti lokša. Tady mají fantu, metru, nebo Hele, jak tady. vodu. Yeah. I know have glasses, I know. I'm blind. So we lost. De facto jsme se ztratili, protože nám asi utekli. Vemeš tam vodu? Vodu, prosím. Voda je nejlepší. Máme tady večer 10:30 a můžu říct, že tady máme kolem teďka v tuhle chvíli nějaký 24-25 stupňů, takže stále tady je to. Na každém kroku tady je optik. Počkejte na mámu, Jirko, počkejte na mámu. Na každém kroku je optik a zlato. Zajímavý. Všude to tady žije, no, dneska večer. Tady dělají šavarmy. Děkuji ti, lásko moje. Co to máš, Maru? Jo. Ahoj, Honziku. No, zima je tam, to. No jo, no. Anglie.
Takže tady se dělá biznis. No, asi se tady nakupuje. No hele, tady to je nádhera. Takový předměstíčko. Ale už tamhle vidím, už bychom se měli blížit k moři. Veroniko? Veroniko? Tady máme zase opět zmrzlináře. Vidíte? Podívejte se, co tady dělají zmrzlináři. Right, there's caramel, chocolate, strawberry, vanilla, pistachio, whatever. There's caramel, chocolate, strawberry, vanilla, chocolate. Hello, you please. Up. Two chocolate. Oh, yes. Oh. Chocolate. Opa. Okay, yes. Thank you. One more. Chocolate. Chocolate. Hello everyone, hello. Jsem se zakoukal na zmrzlináře a neviděl jsem. Proč to asi udělal na pivu? Denisa tam je. No Bůh ti žehnej, Denisko. Jak se má Majlinka moje? Už jsem spálená, Deniso. Už mě bolí ramena, záda, všechno. Všechno mě bolí. Nos, podívej, jak mám spálený. Řekně ukáže Miley. A jak je ten live? A jo, vlastně. Pojď, Maruš. Dej tátovi ruku. Teď jsme v tom starém městě, to Old City. Tady hraje živá muzika. Ale já si tam půjdu já. Živá muzika. Jdeme? Hezky, ne? Hezky hrajou. Krásný, tyjo. Hezky má hlas. Pošli mi, jo, video. Myšky, táta nám tancuje tady. Když tady je takhle živá muzika. Chceš nabít? No a tady máme lodě. A tady už jsou lodičky. Deniso, příští rok jdeme. Ať Jali staví loď. Ale to jsou restaurace, ty lodě, ne? Restaurace. Na tu loď můžeme jít stejně. A může jít Kevin řídit? Ano. Jedině, když bude Kevin řídit.
Já s tím jiným nejdu. Ty jo, to jsou lodičky. A je ta voda úplně čistoučka. Dej ruku, Sabině. Dělej. Dej ty karty pryč. Tady to si vzala, nedá co. Ale to jde, bo tam jdeš k moři. A delfíny pak tam jsou. Takže můžeme jeden den přijdeš Jo, přes den, aby děti přes viděly den. delfíny. No, jdeme na delfíny. No, takže půjdeme tady si na delfinky, Jo, na tu show. pojď, prut. Tady je plno. Denisa, to, ahoj Jo, Deniso. super, jo. Hele, tady je krásný. toho, Jack Sparrow. Pruta. Tady to je loď přímo pro Janyho. Dajte pozor. Jany, cibula. Tam je napsáno for Jany. Už má rezervovaný. Hele, a tamhle je bába, takže to je báby loď. Jo, ale je tady těch lodí. Ty jo, no ale to je hej. Nádhera tady. Normálně nevíš, kam dřív máš koukat. Říkáš au a mě si šlápla na nohu. Tady je to samej Turek. Deniso, samej Turek, není to tvoje rodina? Ahoj Myško, ti píše Denisa. No ukažili, co pastor si koupil. Pastor si tady koupil loď. Neříkej. Mají připravenou. No ne, to nesmíš prozrazovat. Aj. Celá církev přijde sem na loď. Takže to byl ten hlavní důvod, proč jsme sem vlastně přijeli. Slyšíš, Deniso? Ty jo, tady to je bomba. Hele, tady to jak na Rašumu. Tady je to jak na Rašumu, Deniso. Tady to žije. Mario. Ty jo. Já mám asi spálný zadek taky. Don't touch. Hele, tady jsme si mohli sednout na chvíli, už mě bolej nohy. Vado. To je restaurace. Rasim kafe, bar, restaurant na té lodi. Aha. To jsme si mohli jít, ale něco dát na. No tak je, hele, Apolův chrám už je tady. No Deniso, koukej. Ty jo. Teď jsem to říkala, to je jak na Rašumu. Wow, tak tady to. Sabina, všechno vím. Díry. Jak to je vysoký, jak to je dlouhý. A tamhle zatím je už moře. Mami. No. Apolův chrám. Zbořenina Apolova chrámu. Pohľuj Zřícenina. No vidíš, a ty jdeš tak daleko a Rašum máš za barákem. To máš pravdu, no. Ale tohle za barákem nemám. Víš co? Takže jsem se přišla podívat na nějakou zbouraninu. 4 hodiny letadlem. Jirko, ty jsi jim pomáhal tohle tam dát nahoru?
Malý Jirka. Jak to tam dali? Ty jo, jak to svítí, ty světla, ne? Vydali 20 metrový stopy. Já nevím. Tady já jsem stavil s Jirkou tady. To přišel Herkules nebo já? Tady jsme měli zde kluky z... Pušku měli. Mirky. Rud. Tady to všechno, co vidíte. Tady to stavěl Jirka. Vidíš? Pojď Jirko, děláme fotky, pojď. No to, ne, no ale koukej se vrát. No to se neboj. Určitě se vrátím. Nevrátit, vařit. Vrátit? Ty jsi slepá. Já nemám brejle a vidím. Jako hezky, no. To se jí musí nechat, no. Mají to tady hezky. Jako u nás v Krumlově je to tady. Hej! Au. Tady je to hezký, jak u nás v Krumlově. Hej, holky už se jdou fotit. Ale umí Jirka. To ještě neznáš. Už se fotěj. Mě by zajímalo, jestli ty palmy jsou živý. Hej, já se jdu podívat. Já se musím kouknout, to vypadá normálně jak umělý. Ty, ono je to fakt živý. Ty vado. Bomba. No, tady je takhle nějaký ten můsteček. Ale už je tma, není to vidět, ale ty strosko, jak se to říká, trosky toho chrámu, to vede až do moře. Nemáš tam i nějaký homolkovy? Však my ne, nevíš? My jsme homolkovi. Hele, pastor to všechno přestaví. On jim to tady změní, nelíbí se mu to. Přestaví to. No, stálo to tady 1000 let a přišli jsme, my jsme Čestru. Jo, krásný moc. Pojď Jirko. Skoro fotku, aby neřekli lidi. Jaj. To je vysoký, hej. Vysoký. No, ok, budeme se s váma loučit. No a ne, víš, že vždycky přijde a všechno přestaví, ne? Tak to udělají tady. Ty kameny přestaví, už koukal, že jak to je udělaný. No, jdeme si udělat fotku, takže zatím papa.